Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu budeme pokračovat v seznamování se se super investorami a portfolií, vlastně do čeho tedy investují. Dnes se podíváme na Billa a Melindu Gatesovi a jejich Foundation Trust. Podíváme se na to, do čeho investují, ale ještě předtím si něco řekneme o tomto miliardáři, jednomu tedy z nejbohatších lidí světa. Bill Gates je spoluzakladatel a předseda představenstva společnosti Microsoft. To věřím, že všichni víme. V 17 letech vytvořil program pro tvorbu školních rozvrhů, za kterou získal své vlastně první peníze ze softwaru a získal 4200 dolarů. Ve stejném roce založil s Alanem Paulem firmu Trust of Data, kde pracovali na systému dopravního provozu. To jim moc nevyšlo, ale potom v roce 1975 založili s Alanem společnost Microsoft. V současné době se tedy tyto dvě slova spojily na název společnosti Microsoft, kde ve třetím ročníku na Harvardu Bill Gates opustil školu a plně se začal věnovat podnikání právě v této společnosti. Klíčový průlom pro Microsoft přišel v 70. letech, kdy se podařilo Gatesovi prodat firmě IBM licenci na operační systém, který koupil od místního výrobce počítačů, MS-DOS. A v roce 2000 předal Bill Gates pozici generálního ředitele společnosti Steveu Ballmerovi a přešel na pozici hlavního softwarového architekta. Něco podobného, jak v současné době vlastně udělal CEO Jeff Bezos společnosti Amazon, taky přechází z té pozice generálního ředitele spíše na konzultanta a bude vlastně vedoucí rady. A my se teď podíváme na složení jeho portfolia Billa Gatese a Melindy Gatesovi. Zde můžeme vidět všechny pozice, které tedy vlastní nebo mají tedy ve svém portfoliu. My se podíváme na těch pět hlavních, protože si myslím, že těch pět hlavních do těch 7% je pro nás nejzajímavější, ale jsou tu i zajímavé společnosti se 4 nebo 3%, jako společnost FedEx nebo společnost s 1% Apple a tak dále. Takže na prvním místě je společnost Berkshire Hathaway, kterou věřím, že mnoho z vás zná, stále ještě CEO Warren Buffett, zastoupení v portfoliu 45,4%. Je to investiční holdingová společnost, která kupuje celé nebo části společností. Takže pokud si tuto společnost nakoupíte, tak můžete vlastně externě mít zainvestováno nebo nakoupeny společnosti jako například Coca-Cola, Apple a tak dále. Na druhém místě je společnost Waste Management, zastoupení v portfoliu 9,5%. Je to americká společnost, která se zabývá řešením odpadu. Takže tedy se snaží recyklovat odpady, řeší odpady v Americe pro velkou spoustu lidí, takže mají opravdu mnoho zákazníků. Je to vlastně asi jedna z největších společností na řešení odpadů v Americe. Další společností je společnost Canadian National Railway, zastoupení v portfoliu 8,2%. Tato společnost je železniční společnost z Kanady, která má největší délku tratí v Kanadě a má i největší obrat, co se týče kanadských železnic. Další společností je společnost Caterpillar, zastoupení v portfoliu 7,6%. Věřím, že tuto společnost mnoho z vás zná, pokud jedete autem po dálnici nebo i po obyčejné silnici a opravuje se například silnice, tak tam můžete vidět stavební stroje, které tam mají napsáno na svém zařízení kočka, vlastně CAT, a to je vlastně tato společnost.
Tato společnost vyrábí a prodává stavební, ale i těžební zařízení, vyrábí i motory a provádí i finanční a pojistné služby. To jsem například o ní nevěděl. Tuto společnost znám, vím, co dělají, vím, jaký mají biznis, dokonce tedy mají i něco navíc, ty finanční a pojistné služby, to jsem nevěděl a chtěl jsem ji přidat do svého portfolia, bohužel v současné době má dividendu pod 3% a já se snažím, aby tedy společnosti tohoto typu měly dividendu aspoň přes 3%, takže mi v únoru nebo v březnu ujel vlak a nestihl jsem jim nakoupit. A pátá, největší tedy zastoupení je společnost Walmart. Zastoupení v portfoliu 7,3%. Tato společnost je jeden z největších obchodních řetězců na světě a mají přes 11 000 obchodů v 20 zemích světa. To je k portfoliu Billa Gatese všechno. Můžete se tedy podívat na to, co všechno má za pozice. My jsme se podívali na těch 5 největších pozic, které tedy drží, ale chtěl bych ještě doplnit takový menší tip od Petra Lynche z jeho knihy, kde tedy říká, proč bychom neměli kopírovat superinvestory. My je můžeme sledovat, podívat se, zjistit, podívat se na to, že třeba tuhle společnost mají ve velkém zastoupení a my ji neznáme. Tak můžeme vlastně tím, že se podíváme na superinvestory, zjistit o nějaké společnosti, kterou vůbec neznáme, líbí se nám její business model, líbí se nám jejich valuace a tak dál, takže ji můžeme přikoupit. Ale proč tedy říká Peter Lynch, že bychom neměli tyto superinvestory úplně v plné tedy míře kopírovat? Za prvé mohou udělat chybu. Jsme jenom lidi, takže chybu může udělat kdokoliv, ale oni by v porovnání s námi měli tedy udělat ty chyby menší nebo méně krát, protože se v tom odvětví investic už tedy jsou v tomto odvětví delší dobu a mají více zkušeností. Za druhé, když se úspěšný investor nemýlí, nevíte, kdy změní názor. Toto si myslím, že je ten nejdůležitější bod tohoto typu, protože opravdu my víme, že tato společnost nám ukáže 4x za rok vlastně, co udělala. Že v prvním kvartálu, v polovině druhého kvartálu zjistíme, že v prvním kvartálu prodala určitou společnost. Blbé je pro nás, že pokud my se tedy budeme tím tedy řídit, tak oni ji prodali za cenu například $50, ale my to prodáme až v dalším kvartále a my ji prodáme třeba za $35, což není právě to, co oni měli ve své strategii. Něco podobného udělal Warren Buffett ze společností Barrick Gold, který ji tedy nakoupil a další měsíci vlastně prodal. A my jsme to zjistili až vlastně v třetím kvartále roku 2020. Kde ji prodal, když se to tedy vystřelilo, všichni viděli, že nakupuje zlato, tak on to prodal, aby nějakou ztrátu z pozic například Aeroninek nějak vyvážel, tak část prodal a zbytek si nechal. Takže toto si myslím, že je velice zajímavý tip od Petra Lynche, že opravdu, když úspěšný investor něco nakoupí, tak ale my nevíme, jakou má strategii a vlastně kdy změnil názor. My vidíme 4x za rok výsledek holdingové společnosti, ale my vlastně to budeme prodávat nebo nakupovat se zpožděním. Takže to je z dnešního videa všechno. Dnes jsme se tedy podívali na Billa Gatese a jeho portfolio. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte nějaký dotaz, tak ho nezapomeňte napsat dole pod video do komentářů. Pokud jste tady noví, tak nezapomeňte na odběr, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.